Takže ahoj, tady Štěpán, jeden z redaktorů Zmatené kudrliny. My jsme minulou sobotu 15.3. navštívili festival Žižkovskou noc, která byla plná dobré hudby, dobré nálady a celkově se akce nesla ve velice dobrém duchu. A my vám teď přinášíme jakýsi sestřih koncertů, které jsme v průběhu večera navštívili.
A mimo reportáž vám také přinášíme krátkou anketu, kde jsme se lidi ptali na různé otázky typu, jestli se jim líbí Žižkovská noc, jestli už na ní někdy byli a podobně. A mimo to v těch záběrech také uvidíte, kolik vlastně těch lidí se na tom Žižkově pohybovalo, jak to tam vypadalo, jak to vypadalo zvenku, když jste vyšli z klubu a podobně. Ahoj, jak se ti líbí na Žižkovské noci? No jako vždycky senzačně. A na jakých kapelách jsi byla? Co se ti líbilo nejvíc třeba? Jaký kluby jsi navštívila? Taky jsem šla na Zelenou konev a na Greens Patrol a celé pěkně. Tak to je paráda. A plánuješ jít třeba i další rok? No jasně, já jsem byla na všech škandách, Jo? tak si to příště nenechám ujít. Jak se ti... Ahoj Petře, jak se ti líbí na Žižkovské noci? Moc. Jaké kapely jsi už navštívil, nebo jaké kluby? Navštívil jsem celkem asi 4 kluby, ale z jsem tam přišel 20 minut před koncem, takže to bylo docela na hovno. A co se ti třeba líbilo nejvíc? Tak nejvíc se mi asi líbilo... Když mluvila ta děvka kuřila na hajzlu. Přesně tak, tady ta děvka, pojď jdeme do záběru, tady ta hoj. Ale počkej, to je seriózní reportáž. To je velmi seriózní, že jo? Tak pozor, když už máme seriózní reportáž, počkej vole, neser mě. Vy jste kokoti. Já vám řeknu, jak si udělat zadarmo, prakticky zadarmo, a velice jednoduše, doma pivo. Vezmete si, dejme tomu chmel, citron, kuřecí kůže, denaturák, Nejlépe Alpu. a uděláte si pivo, vole. Tak tam chceš nějaký ty obrázky. Ne, počkej, ale vážně, jaké kapely se ti líbily nejvíc? Tak asi nejvíc se mi líbily Xander Industry, že jo, samozřejmě, prostě to je klasika. A ještě Hentai Corporation, to byly dobrý. Sice jsou super skupina, ale slyšel jsem jediný slovo, co tam sám zpíval. Rozumím. Bylo to fajn. A budeš se chystat na Žižkovskou noc i příští rok? Samozřejmě, já jsem stálým zákazníkem, takže já s tím počítám. Paráda. Tak jak si užíváš Žižkovskou noc? Ale užívám. Jaký kapely se ti líbily nejvíc? Jaký kluby jsi navštívil? Jaký kluby jsi navštívil? Ale pár jsem jich tady navštívil. Paráda. Chystáš se i příště? Ale určitě. Paráda. Dobře, jak se ti líbí na Žižkovské noci? To je blesky docela dávno, ale je dobrý. Na jaký kapele ses nejvíc těšil? Jaký kluby jsi navštívil? No, asi na Lehový Malice, protože byla dělá věc, o který se ještě hraje. Dobře, a chystáš se třeba i příští rok, nebo už jsi byl tady někdy předtím, nebo to? Já jsem tady minulý rok a chystám se asi... Jak si užíváš Žižkovskou noc? Ale super. Jo? Na jaký kapely ses nejvíc těšil? Asi na Xander. A plánuješ jít třeba na Žižkárnu i příští rok? A hele, určitě. Jako, Jo? já jsem prostě co už na některých minulých většinicích, teď jsem dlouho teda. Paráda. Vynechával jsem a... Takže hodně skáčko, reggae, tyhle ty věci. Jo?